Dneska je 14. září 2019. Přijeli kamarádi, motorkáři, aby uctili památku pana Milana Černého, který před dlouhými 8 lety odešel do motorkářského nebe. Motorka, to je většinou záležitost pánská, ale někteří pánové si sebou přivedli sličné a urozené erosenky, které je provázejí životem a dávají na něj pozor, aby jel vzorně, aby se nic nestalo. Mě teda nejvíce zajímala tady ta mašina, Triumf, to je takový správný jméno, protože Triumf, to je oslava vítězství. Škoda, že nevím, komu to patří. Jízda bude vyčerpávající, nejen psychicky, ale i fyzicky. A to určitě vyhládne. Na závěr je připraveno pohoštění. Так и за.
iceberg mezi motocykly je Honda Goldwing. Zlatý vítr. Je to velice luxusní stroj. A má teda velice pořádného pána. A tady je slogan. Nedokýkat se. Hezký. Milane, na tebe nikdy nezapomeneme. V porovnání věku, tady stojí javička z 60. let a tady Triumf, to už je nové tisíciletí, takže nový tvar. Čas utíká a nám zůstaly jenom vzpomínky a kamarádi nezapomněli, přijeli. Nezbývá nic jiného, než poděkovat za krásnou vzpomínku.